Tak si sedí, vole. Ty vole. To uklízí. Příště dáme nahoru. Ježíš, co je? Ale nesmíš se mě dotýkat trestný body, Boj! Nebylo odstartování. Se příprav. Pojď blíž. Ne, já se tě bojím. Dělej, vole, tady je čára, Ale vole. já se tě bojím, tam taky nejsi. Pojď sem, vole, pojď. Toto je střed. Ty vole, mi bolou kolena, už dělej. No ale startuj. Připravit. Boj! Boj! Víš to, že už prohrál? Já vím, čekal, že se nesnažím. Pozor. Ty vole, jak zase. Ty vole. To je borec! Krásně.